Dlouhá léta jsme se obdivovali kráse přírody kolem lávky přes Orlici v Klopotech. Ohby řeky dekorovala rozložitá vrba, jejíž dny se bohužel nedávno naplnily a vrba skončila v řece. Připomněla nám, že vše na světě je pomíjivé. Protože vrby k vodě neodmyslitelně patří, věřme, že se v tomto místě brzy objeví jiná. Čáp bílý evropský je již dlouhá léta ozdobou komína na sídlišti v zahradách. Nechyběl ani letos, kdy přítomný pár zcela mimořádně vyvedl 4 zdravá čápata. Čáp bílý přezimuje zpravidla v severní nebo jižní Africe a na své pouti může urazit až 20 000 kilometrů. Při návratu ze zimovišť překonává denně i 200 až 300 kilometrů v hejnech o několika tisících ptáků. Čáp je chráněn jako ohrožený druh. U nás je vítán jako opravdová předzvěst jara a tak si přejme, aby nás potěšil i příští rok. V létě letošního roku byly zahájeny práce na opravě střechy radnice. Opravy střešní konstrukce jsou vzhledem k finanční náročnosti rozděleny do dvou částí. V letošním roce se provádí kompletní oprava dřevěné věže a části sedlové střechy. V lucerně věže bylo opraveno cymbálové odbíjení hodin společně s menším zvonem a kříž s makovicí. Druhý cymbálový zvon s datací 1589 je složen v půdním prostoru. Ze sedlových částí střech směrem do náměstí bude sejmuta stávající rozpadající se břidlicová krytina a nahrazena novou ve stejném rozměru a odstínu. Oplechování z pozinkovaných plechů bude nahrazeno měděným. A v tom je ta hrotice nebo ta tyč za to zasazená, zadlabaná, no. Mm-hmm. Tak to já nevím ani, jak se jmenuje ten kovář, že je dělá novou. Tak na to trochu, ne, čekáme, pochopitelně práce tady je a dneska by měl dojít ještě klempíř.
a musíme se s ním domluvit na těch různých detailech, jak byly. Mm-hmm. Jo. A tak to bylo shnilý dost. No, některý, jako tenhle, tento se úplně sypalo. Takže původně jste to spíš mysleli, že jste to udělali tak, že byste to dali dolů, celou věžičku, no, tak to a udělalo se to dole. No, ale že jo, ono se lehce řekne, říct jenom vyměnit shnilý, jo. Mm-hmm. Když pak se to musí stejně rozdělat skoro celý, no. Thank you.
Třetím rokem pokračuje záchrana Brandýského hradu. Po opravě střepu zdiva na jižní straně postoupili loni práce na severní stranu a letos pokračují na západě. Podstatou stavebních prací je záchrana stávajícího zdiva, případně jeho obnova, při níž se vychází z historické podoby zříceniny. Ta by měla i po opravách zůstat zříceninou, bez věží či komnat. Záchrana hradu, který má pro město obrovský turistický potenciál, je běh na dlouhou trať. Náklady jsou odhadovány na 20 milionů korun. Záležet tedy bude hodně na úspěšnosti získávání dotací. Dobré letní odpoledne. Vítám vás na pátém, tedy jubilejním rokování u Konťáku. Tím, že se píše rok 2015 a je to páté rokování, takže si všichni jednoduše spočítáme, že první Konťák se hrál už v roce 2010. Oh,
výstava, která je tady v Sokolovině, má takový brandýský podtext. Protože Jaroslav Málátek samozřejmě je brandýský dvorní malíř, do toho Michal Novotný, ale já jsem něco, jehož stopa je taky velká, jeho socha od roku 2007 zdobí Podmínkovou cestu kousek od koupaliště. Zde se nám tady představí jako malíř. Plus Vítra Poslajová, samozřejmě srdcařka brandýská, která se s těmito dvěma umělci ve svých instalacích krásně potkává. Je mojí milou povinností vás přivítat na 14. brandýské mámení. Myslím, že bych nejdřív měl poděkovat vlastně spolku brandýsů ve světě, který svou silnou pílí, přípravou, pak i realizací vlastně tady to veškeré kulturní dění brandýs se na to věci umožňuje. Pak bych měl poděkovat vlastně kurátorovi výstavy, panu Karlu Babičkovi, který je nedílnou součástí mámení už x let dozadu a bez něho už by vlastně ty výtvarné díla a soky, které v brandýse navštěvujete, výstavy nepotkali. A za třetí bych chtěl poděkovat všem vám, kteří se tady zúčastnili a tím vlastně i vlastně jakoby podporujete brandýský mámení. A v neposlední řadě poděkoval panu senátoru Petru Šilarovi, který je vlastně takovým guru brandýského mámení a labirintu a bez jehož vlastně prvotní pomoci a potom i podpory by vlastně labirint ani mámení nemohl existovat. Chtěl tady společně s Filipem připravit malou scénku, že bych přišel převečený za Nadějou Urbánkovou a on by byl Helenka Vondráčková a společně bychom zatancovali a zaspívali Můj Vilém peče housky. Ve dnech 4. a 5. září proběhly v Brandýse oslavy 150. výročí odhalení pomníku Jana Amose Komenského. Vše začalo tradičně v pátek vernisáží výstavy obrazů, tentokrát brandýšťáka, akademického malíře Jaroslava Malátka, který odešel tvořit do malířského nebe. Byl to holt malíři, který ve městě žil a tvořil desítky let. Výstava byla doplněna obrazy Michala Novotného, pražského sochaře a malíře. Jehož dílo Ti před námi můžeme obdivovat za koupalištěm a také pracemi Ludmily Pacalajové, autorky s brandýským srdcem. Večer byl završen ve sklípku u pomníku nejdříve s Kácilovými verši v pořadu Jaroslava Hubeného, následovala Saša Niklíčková s akordeonem a baladami a pak Marek Pfeiffer se svou malou kapelou a rošťáckým folkem. Sobota začala dětskou dílnou před labirintem a divadlem pro děti Víti Marčíka mladšího. Odpoledne následovala řada koncertů na pódiu u pomníku Trubači, Markazíni, skupina tří žen MDŽ, pak vrchol odpoledne Blue Effect a Radim Hladík, dále Roman Dragoun známý z kapel Futurum nebo Stromboli. Samotný pomník byl členy spolku připomenut hned po setmění. Nejdříve sám promluvil monologem k divákům, aby se následně rozjel unikátní videomapping neboli vizuální ilustrace na ploše pomníku, kterou vám podrobně přiblížíme v příštím videoobčasníku. Pojďte, jedeme všichni, paní, tak jedem. Ha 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 ha!
To nám tato pohádka teď taky poví. Hele, brácha, a co dělají tak pozdě večer v tom hustém jedlovi? No to jo. No a to, že jsme se ztratili, no to ti vůbec, ale vůbec nezajímá, co? No nezajímá. Stejně na nás doma nikdo nečeká. Hele, nebuď protiva. Moc dobře víš, že maminka s tatínkem za to nemohou, že zemřeli. No vím, a je mi to líto. A mám hlad? Hlad, hlad, hlad. Hele, víš co? Tak se ohlaď a říkej mu malý. Ha-ha. Já to povídám. Žádný smeti, ale ani sení. Ale co to povídáte? No, teď se vás ptám na ty děti, co jsem chtěl chytit. Co? Cože se má na dně smetit, smetit? Ale ne! Kdo vy myslíte zlato? Kdo to jsem neviděla? Ne! Osobo, což pak neslyšíte? Co? Večer uzavřelo vystoupení skupin Květy s osobitou dikcí a poezií Evžena Kišperského a potom ve sklípku noční představení skupiny Kale, držitelů ceny Anděl. Vokální a kytarová pohádka byla důstojným ukončením oslav, které opět potvrdili soudržnost a nedocenitelnou organizační schopnost členů spolku Brandýs ve světě, který v příštím roce oslaví 15 let od svého založení. Nápisy všude, rozřezaný lavičky a auty tu příšerně moc a líní policajti a zádumčivý barmen a mrzotí prodavači a psi ještě víc a komunisti. To bylo strašně dlouhý, Tebu to nebylo minuty, 15 vteřin. On si to střihne. No on si to střihne. Jo, tak ještě jednou. Zase něco budeme povídat, co si na nás vymysleli. Že? Přesně tak. 15 už to bude. Vážení diváci, při této slavnostní události vás po delší době vítáme opět ve dvojici. Petře, máš slovo. Můžu mluvit? To bude mít, víš co, to bude mít do 40. dílu zase, víš, takový ty střihy zpoza kamery. Tento díl se příliš neliší od těch minulých. Něčím však zvláštní je. Čím, to zjistíte brzy sami. A brzy tam nedám, takže znova. No to je blbý, to brzy. Není, to bylo úplně normální. 30 dílů video, tvůj. 30 dílů. Jitka se nám učí texty. Tak nevím. Nevadí? Byla dítě... Já jsem byla dítě matky, natáčela jsem den a noc a Verunka jen den. A líbilo se mi to hodně. Může jít už Verča. Natáčení se mi moc líbilo, byla na nás hodná paní ředitelka. Natáčení se mi moc líbilo, byla na nás. Natáčení se mi moc líbilo, byla na nás hodná paní režisérka. Ti z vás, kteří
nečekali na mém místě paní Jitku Markovou, musím zklamat. Nebyla bohužel pro tento den k natáčení, Dobrý den, můžeme se vás jenom krátce zeptat? Jo, to nebude bolet. A můžeš. Kulturní pohár pro nejúspěšnější školu získala 20. V historii města se v pátek 24. května odpoledne a večer otevřeli brandýské kostely veřejnosti při celostátní akci nazvané Den kostelů. Akce je zaměřena na...